Tak já zde mám novou hračku, nový budič Trafas CRT monitoru a jím je Zero Voltage Switch Driver, takže zde ho můžeme vidět, je to celkem prasárna, není to moc vidět na té kameře. A základem jsou dva MOSFETy IRFP 250N, které jsou na zbytečně velkém chladiči, protože při tomto zapojení vůbec netopí. A jsou přímo u nich Zenerovy diody, nějaké rezistory, další diody a pak to jde přímo do trafa z drainů těchto MOSFETů. Přímo trafa je kondenzátor, pulzní vima, i když je to poměrně kvalitní a drahý kousek, tak topí a kladný pol zdroje je do prostředka vinutí veden přes tlumivku. Napájím to 12 V steroidního transformátoru. Usměrňovač docela topí, je to můstek z nějakých diod, co jsem našel. Ty nemají ani pouzdro na chladič a odebírá to okolo 3 A při 12 V. To byl popis konstrukce a jdu testovat. Nemám zde ochranné jiskřiště, ovšem při napájení z 12 V není napětí na výstupu dostatečně vysoké, aby zničilo trafo, tak jak jsou na všelijakých webech varování. Tedy zapnu transformátor a na prázdno, když nehoří výboj, to odebírá 0,5 A, což je docela dost. A když zapálím výboj, tak proud stoupne na zhruba nějakých kolem těch 3 A. Výboj mně přijde srovnatelný jako z NST transformátoru. Ještě zhasnu osvětlení. Nyní je výboj dostatečně vidět. Tady tyto barevné efekty zde způsobuje hořící izolace, ze které se uvolňují určité chemické látky, které zabarvují výboj. Proto je někdy oranžový a někdy může mít jiné barvy. Tento zdroj se hodí k napájení jiskřišťového Teslova transformátoru. Já zde mám velmi malý Teslův transformátor. Můžu ukázat v porovnání s osmivatou zářivkou například, že je opravdu malý. Zde v pozadí záběru je velký, se kterým jsem to dneska taky testoval, bez ladění 5 cm výboje, což si myslím, že je naprosto úžasné. Podotýkám, že bez ladění a s těmito lidenskými lahvemi jako kondenzátory. A tento malý Teslův transformátor, na kterém teďka ukážu použitelnost Zero Voltage Switch Driveru, má zde malé statické jiskřiště. A kondenzátor vlastní výroby 3,5 nanofaradu a je opravdu malý. Tak zapínám zdroj. Jiskřiště hodně své. A délka výboje je celkem obstojná.